Pražské vodovody a kanalizace akciová společnost provozuje vodohospodářskou infrastrukturu hlavního města Prahy. Zabýváme se výrobou a distribucí pitné vody a odváděním a čištěním odpadních vod. Dlouhodobě se zaměřujeme na inovace, vývoj nových technologií šetrných k životnímu prostředí a napomáháme k udržitelnému řízení hlavního města. Systém SWIM spojuje všechny oblasti vodohospodářského managementu do jednoho celku. Nová generace SWIM Mobile umožní digitalizaci práce v terénu a využití integrovaných informací všemi pracovníky. Systém umožňuje v terénu sledovat stav vodohospodářské infrastruktury, nastavení armaturních uzlů a čerpacích stanic, stav vodojemů, aktuální průtoky sítí a spotřebu vody. Pracovníci identifikují zařízení pomocí QR kódů. V augmentované realitě mají komplexní přehled o rozmístění a stavu všech technologií v daném areálu. Zadání práce se pracovníkům v terénu přenáší přímo do tabletů a chytrých telefonů. Každý má tak přehled o svých úkolech a centrální dispečink může vše efektivně plánovat a řídit. SWIM Mobile automaticky plánuje, sleduje a následně vyhodnocuje údržbu technologií. Celý proces probíhá online a tím se významně urychlí. Systém jim zajišťuje prioritní spojení s hasiči, zdravotníky či armádou a je propojen s Centrem krizového řízení hlavního města Prahy. V systému přibyla nová sekce věnovaná bezpečnosti práce. Tablet nebo chytrý telefon teď pracovníka při vstupu upozorní na všechna rizika v objektu. Umožňuje také nahlásit nehodu, případně přivolat pomoc integrovaného záchranného systému. Pracovníci v terénu získávají informace o kvalitě vody přehledně na podkladu geografického informačního systému. To pomáhá například sledovat změny kvality vody v určitém místě nebo při opravách vodovodní sítě. SWIM Mobile umožní pracovníkům v terénu najít a využít nejbližší vozidlo. Zároveň mají informace o pohybu prostředků vyžádaných na opravu havárie nebo náhradní zásobování vodou. Cítíme odpovědnost za budoucnost naší země. Proto vyvíjíme unikátní řešení a technologie, které snižují dopad lidské činnosti na životní prostředí.